Vítám vás na druhém fóru zdravého města Vítková. Pozvání dnes přijal také pan inženýr Petr Hermán, předseda Národní sítě zdravých měst. A společně s námi k debatě usedne starosta města a politik zdravého města a místní agendy 21, pan inženýr Pavel Smolka. To znamená, vzniknou, nebo jedna už vznikla a druhá vznikne bez bariér, to je hlavně důležité, bezbariérové ambulance, protože oni v stávajícím zdravotním středisku prostě do těch schodů špatné. Takže tam, když jsme vypisovali záměr na prodej těch pozemků, tak jsme vysloveně psali, že tam chceme zdravotní péči. Velmi zjednodušeně říká, co to vlastně je to zdravé město, místo, kde lidé mohou dlouhodobě, spokojeně a hlavně zdravě žít. Prosím, ve svých námětech se soustřeďte především na to, co ještě dalšího bychom ve Vítkově mohli zlepšit. Jo, bylo skvělý, jenomže je to fiasko, že? No, no, já jsem myslela, že řekne boční vůbec. Však pravdě. Je, boční tady je. Která musí žinout. Ano, není to úplně. Není, ale oční je. V parku se nikdy nesvítí. Tím spíš, že se tam nesvítí, tak se tam mohou páchat tyhle ty věci. No tak jistě, tak bylo tam takové přídny a to bylo pro ty mladé jako nespořené. Prosím, hlasujte u jednotlivých kolů. Nejvíce hlasů, celkem 20, získal sobotní provoz lékárny. A druhým tématem je druhým požadavkem je oprava kina. Takže dobrý den, na prvním místě skončilo omezení rychlosti na 40 km na hodinu na Opavské ulici ve směru dolů. U stolu na vzdělávání a výchovu nejvíce hlasů, 22 hlasů získala potřeba zavedení vzdělávacích kurzů pro seniory. Tak asi ten otevřený klub pro setkání mládeže. Otevřený klub pro setkání mládeže, ke kterému vám dokonce i dospěláci dali 2 body, já jsem je potom škrtla. Na prvním místě oprava kina s 20 hlasy. Na druhém a čtvrtém místě, protože se shodou hlasu sobotní provoz lékárny, nový domov pro seniory, hřiště u základní školy a kde máme tu? Jo, to jsou tři vlastně, takže dobře. Na pátém místě máme městský park, osvětlení mobiliář a kontrola městské policie. Na šestém až osmém vzdělávací kurzy pro seniory, půdní vestavba, základní škola, Opavská ulice, omezení rychlosti, retardéry. 9. až 12. hřbitov, obnova zeleně, oprava chodníků Komenského ulice, otevřený klub pro mladé a osvětlení na Budišovské ulici. Já bych vám chtěla poděkovat za vaši dnešní účast. Jsem moc ráda, že jste přišli, tak jak už tady padlo, že jste oželali 2 hodiny krásného slunečného počasí, které konečně dorazilo do Vítkova. Děkuji vám všem, budu se těšit na setkání zase za rok, ale nicméně já se na vás budu těšit ještě dříve, protože pro vás připravujeme
spoustu kampaní, o kterých se můžete dočíst na webu, na stránkách města. Připravujeme pro vás kulatý stůl, budeme řešit veřejné projednání na místě k cyklostezkám, tak jak už tady pan starosta o tom mluvil, mezi Vítkovem a Prostředním dvorem.